Dámy a pánové, vítám vás u druhého videa na hru Rogue Legacy. Já jsem od minulého videa uběhl vlastně chvilička, tato hra mě děsně baví. To znamená, že porušuji i své pravidlo nenatáčet stejnou hru vícekrát po sobě. Vždycky, když jsem dělal jednu hru, tak jsem videa na tu hru prokládal minimálně jedním videem na jinou hru, ale teďka to nedělám, protože mi to děsně baví. A možná, že teďka budu svůj YouTube trošku spamovat s touto hrou. Nicméně hrajeme za Mage a jak se tak můžeme všimnout, tak Mage dává 18 damage. Ty postavy dávaly plus minus 25 předtím. A tu mám pocit, že jsem si minule snad i vylepšil damage, ale už si nepamatuju. Nicméně manu, jak si můžete všimnout, má docela vysokou, ale životy stojí absolutně za prd. A jeho kouzlem je tady disk, který naopak silný je. Takže, co můžeme? No samozřejmě, že jít do hradu. Peníze nemáme, takže smrt se zaplatíme ničím a jdeme. Let's kick it up. Minulé video bylo takové informační, takové prostě na vysvětlení, o čem ta hra je. Tohleto video budeme se bavit, nicméně jsem si všiml v minulém videu, ta hudba mě občas chvílema trošku přehlušovala. To znamená, že v tomto videu jsem si zvuky lehce stlumil, zvuky hry. A prvně doufám, že to teďka bude lepší. Je možné, že se stane, že to bude moc. No a pak moc potichu! A vidíte to, ten Mage absolutně ničemu, on není ničemu, ale těžko se na něm hraje. Dobrý, zvládl jsem to. Výborně. Dobrý, umři. No, ano, tohle je mage a za něm se hraje těžko, potřebujete být dobří. No, zabil jsem 3, to je nic, to je tak strašná slabota. Nicméně, uděláme si rekapitulaci. Minulé hře jsme měli tolik hrdinů, páni, zabili jsme krále, potom jsme byli slabí, potom jsme měli docela silného bojovníka, který byl barbar. Zjistili jsme, co je knave, potom jsme hráli za velkého barbara a následně za další postavy, jo, toho bylo už docela dost. Jak to koukám, máme na výběr paladina, ano, mage už si asi pravděpodobně neberu a Neiva. Nicméně, paladin, který je gay, a je to lady, a je gay, a you like the ladies, takže lady, která je gay, a proto má ráda ladies. To dává smysl někomu, možná. Nicméně, já si beru toho Neiva, a to z toho důvodu, že je dwarfism, že je to Tyrion, a že bude, že se teda kouknu, 90 peněz, to nic není. Nicméně si můžeme koupit ještě tady něco. Nemůžeme, pravděpodobně nemůžeme vůbec nic. Dobře, to bylo tím, že jsem slabý, nicméně, pokud uvidíme nějaké ty zkratky a tak, uvidíme schopnosti tohoto dwarfismu, což se vyplatí, jako, takhle, někdy dwarfismus budete nenávidět, někdy ho budete milovat, pokud budete stát proti obrovskému nepříteli a budete chtít dosah, tak ho budete nenávidět, ale pokud nebudete mít dwarfismus, pokud budete mít gigantismus, anebo budete mít prostě normální postavu a uvidíte takový ten úzký průchod, kde je nějaká za ním nějaká, řekněme, jak se to jmenuje, nějaká truhla, tak si budete přát, abyste ho měli a budete, a samozřejmě jak nějaké potvoru, když nemáte tohle toho dwarfisma, toho Tyriona, tak nenajdete tyhle ty tajně schované bedny za páni. Aha, čer. Dobře. A dobře. Vidíte, kouzla se vyplatí. Tak jo. Zhodíme lustry, ať máme peníze, máme 110, už to snad něco možná udělá. No samozřejmě, ten obraz prostě nemůže být míru milo. Dobře. To byl ten critical, co? Jak jsem říkal, že ten knave, nevím jak se čte, umí ty kritikály. Ovšem samozřejmě i šance na kritický zásah, teda pokud vím zvyšovat. Já teda si nejsem jistý, co všechno už se dá zvyšovat. Doprkvančit. Protože, jak jsem říkal, dlouho jsem tuto hru nehrál a ani jsem ji nehrál nějak extra dobře. Což můžete vidět, jak to tady ten obraz je v pohodě, dobře. Můžete vidět, že to tady celkem lamím. Velký goliáš, kurňa fix, dobrý jsem frajer. Páni, já se za tuto hru budu tolikrát plácat po zádech. Úplně jsem tady teďka, mám spíš štěstí, než že bych to uměl teda, to rozhodně.
Take no damage, ano, to je přesně ono. A kurňa, už to neotevřu. Ale už jsem si, ne, prosím, prosím. Dobře, páni, 4 životy, tak dobře, tak co zvládneme? To jsem zvědavý teda, to jsem hodně zvědavý. Aspoň něco padlo ještě tady, taky nic, výborně. Na druhou stranu, já se neotočil, ach bože. Ale jo, tak snaha byla a něco jsem našetřil. Tak jo. Nemáme tady, ne, nemáme tady, já jsem doufal, že tady bude nějaký gigantismus, protože by bylo vtipné, kdyby Lady Chun-Li měla, dala své geny někomu, kdo by byl naopak gigantický. Když tohle ten je barvoslepý a to se mi moc nechce, navíc za to mage, tohle je nejvíc, který nemá vůbec žádné takové nějaké. Tohle, víte co, já se vezmu toho nejva. Ne, co to bylo, co byl ten dole? Paladin. A je to Coprolalia, což je prostý a pak má dwarfismus. Ale jo, to se bude hodit. Rozhodně ten dwarfismus není úplně na škodu, jako vážně, on se hodí. A já si tady zvednu. Ne, já si koupím runu, protože ony ty runy, to je vážně dobrá věc a doporučuji se na ně hodně zaměřit. Sprint runa. Dash, to je vlastně dash. To je... Power jump, to je jasně, to je prostě skok navíc. Ten je úplně bezkonkurenční. Jo, to je bezkonkurenční, to prostě budete potřebovat, však jsem jednou v minulém videu jsem byl v takové té místnosti, kde jsem si potřeboval pod sebou ty plošinky otevírat a tam se válely ty koule, lítaly tam ty koule a já jsem nebyl schopen. S tímhletím to je rozhodně dobrá podpora. Myslím si, že minimálně, že 2 je dobré mít. Já osobně jsem taky fanoušek 2. 2 skoku, že jakože teďka mám 2, takže 3 skoku, jako 2 ve vzduchu. Takže 3 skok. A to je podle mě takové ideální. Samozřejmě dá se to i přehánět. Dá se to přehánět v tom smyslu, že můžete mít třeba těch skoků 10 a potom máte speciální místnosti, kde opravdu potřebujete aspoň třeba 6x vyskočit, nebo 10x, nevím kolikrát, jo. No dobře, 10 jich mít nemůžete, 10 ne, protože 10 to jsem přehnal, protože můžete mít maximálně jednu runu v každé té části, nevím kolik tam těch částí bylo, asi 6. 5, 6, no takže 5 skoků, jo, to znamená 6. skok. A když máte 6. skok, nebo nevím, možná 7. nevím, tak, no už mi zanadával, koukněte na taky zprostý. Tak samozřejmě se můžete dostat vysoko a někdy ty truhly leží opravdu v takové úzké, vysoké místnosti, kam neuděláte nic jiného, než musíte vyskákat. Hele. No dobře, tak on se nedostanu, ale... Ale vidíte to? Je tady něco? Ano. Aha, dobře. Dobře, tak to evidentně nikam nevede. Ale aspoň vidíte, co jsem tím myslel předtím. Pochopili jste tu mechaniku možná. Ale někdy to vede na docela zajímavé místa, a dostane nějaká truhla s zajímavým pokladem. Take no damage. Vtipne. Dobře. Pojď ty koule, tě podběhnu. Obraz, pozor, dobrý, v pohodě. Ten neškodný. A doskočil, výborně, úžasné. Co budeme mít tady? To oko, co kouká na dálku. To mi docela solidně štve, ale... Oh, Goliáš! Perfektní. Wow, to bylo těsné. Pojď, Goliáši. Jau, ty idioté. Já bych si měl trošku zvednout tu manu, ona se bude hodit. Dobře. Truhla! Já jsem si vůbec nevšiml, když jsem tady vlešel. Pojď ty, ano, dobře, ducha máme, skrku. A tahle to je nějaká, ano, to je jiná truhla, dostaneme. Blood chestplate, dostane zase nový chestplate, ale co já vím, třeba bude lepší. A mám pocit, že tyhle ty blad, že mají, že vám sníží trošku životy, ale že vám dají něco jako
Nechci kecat, to není místě, ale je možné, že vám dají něco jako... Jako, že prostě, že když vám dá damage monstrum, tak si dá damage taky. Sice menší, ale dá. A když takovéhle výbavy máte hodně, tak si nakonec... A celý takové vybavení. A samozřejmě si atributama zvýšíte životy, protože kdybyste neměli zvýšené životy a měli jen tu výbavu, tak vám to snížilo celou dost. Ale pokud si dokážete, jo, tady jsem vlastně byl, já jsem kreten. Pokud si dokážete nějakým způsobem tu výbavu vykompenzovat, tak se ty monstra můžou zabít i sami. Což jsem... No tak, ty jsi idiot. Když já jsem idiot. Tady vidíte, jak je ten dvojitý skok opravdu úžasný. Duch. Hehehehe. Neudělal ani prd. To mám jako židličku, výborný. Ou, la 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 la. Ne, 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 to je hrozné. Dobře, ale myslím, že to nebylo málo, ale jo, to jde. Samozřejmě za nějaký čas uvidíme velké množství těch zabitých nepřátel, až budeme trošku lepší. Paladin, který je pavoslepý a má Aidem, což je, co je Aidem? Jurim, clarity, co to znamená? A dobře. Mám tušení, co to znamená, ale dobře. A zkusíme to, já nevím, co to znamená, ale dobře. Jsme teda barvoslepí, ano. Jo, tady vlastně máme tu jednu novou... tu chest plate, ano. Ne, jsem nechtěl. Takže, za 500, dobře, tak to nemáme. Ale jak můžeme vidět, životy mi sníží o 30, ale zvedne mi armor. A má jeden plus jedna vampirismus, což fakt ono znamená tohle, to přesně jsem říkal. Tady si nevylepším vůbec nic. Nějaká runa? By měla být za 170, ne? 350, dobře, tak to jsem trošku... Tady mám tuhle runu. A nic. A nic, a nic. Tak jo. Budeme barvoslepí teďka chvíli. 170 odezdáme tady tomu chlapíku. Vidíte, já jsem teďka šetřil 170 peněz a mi to absolutně naprv. Protože nemůžu, když to nemůžu využít, tak to všechno prostě vyhodíme a zase začneme od začátku. Já absolutně nevím, proč to tady vybíjím, tyjo, já bych to mohl využít jako takový nějaký farm. Teda ne farm, ale jako takovou zálohu bych řekl, protože když se dostane, když jste v pozdější fázi hry, tak dáte zavděk každému kuřeti, které potkáte. Ovšem, když už to kuře dostanete na zem, tak to vemte, no, je to jedno, protože když odejdete z té místnosti, tak samozřejmě ono zmizí. A už mám 250 peněz, což je dobře. Perfektní. Tady zase ten Pokémon, jehož jméno jsem opět zapomněl. Moment, co, jo, tam něco bylo, to mě moc nezajímá v tuto chvíli. Dobře. Já se omlouvám, pokud vás nebaví, že se zdržuju s každým tady... zničením každé části. Ale opravdu je to důležité, no důležité, jako... Pojďali si to peníze, no tak... Samozřejmě, že to je důležité. Co je tady, u kůrně, fix. Tak jo, dolů. Goliáš s tím, s kopím, což jsou ti horší goliášové. Perfektní. Ale no tak! Umři na smrt! Oh, na ne, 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 další. Páni. Tady bude zase nějaká novinka. Blood Cape, jo, zase Blood Cape. A víte co, já se do toho vampirism výbavy aj oblíknu později. Já si ji vezmu, protože já si ty životy doplním, jak budu mít hodně. Já rozhodně hodlám tu postavu dělat na životy. Což samozřejmě jde trošku proti tomu vampirismu, ale... já si ty životy získám tím, že si naklikám. Barbarian King... Já když na tím uvažuji, jsem vůbec nepoužíval ten štít. Co? Ne, počkej, já jsem teďka byl Nave nebo Barbar? Paladin teda, Paladin jsem byl. Mage nechci... Mageové jsou fakt dobří, ale až po vylepšení. Nave... A máme si Barbar... Já si myslím, že tohle bude takové... Jo, aha ne, to je, to je špatné, tohle si neberte nikdy, to si musíte vždycky přečíst, protože on má na dextruka dia, to je špatná věc. Jelikož Barbar má opravdu málo many a hodně životů,
tak a se mu to prohodí. A jelikož nemá silné kouzla, tak je to absolutně naprd. A Mage je number one. There is no spork, ok, dobře. Vezmeme si tohle. Tak a dáme si, abych to zatím valil do těch životů. Já si myslím, že to je docela dobré. Na utratu. Aha. Tenhle ten jede docela, tak na tím uvažu. To je... Tak to je prostě něco, co... Že jo, to je prostě vrozená vada, takže... Že nám tady tenhle ten týpek občas trošku je vypustí na souhlas, řekněme. Tak snad mu to nebudeme zazlívat, že jo, každý jsme nějaký. To ne? Ale... Ale nevypouští moc často, takže ani tomu to zazdívat nebudeme muset. Pojď dolů, já tady mám zase nože. No tak, pojď dolů. No tak, bubu, bubáku, pojď dolů. Děkuji. Ty vogo. No zase, dobře ten. Tak jo, tak vypouští často docela. A tak asi snědl něco špatného, že jo, nebo já nevím, třeba... Třeba zrovna, nevím, tak známe to, že jo. Všichni to znám, ten byl dobrý, tenhle ten. Ne! Ne! Dobře, ale vidíte tady, když měl třeba tři ty skoky, tak by se to rozhodně už dalo. Ten byl taky pěkný, tenhle ten. Defeat all enemies! Jestli to dám, tak se poplacám po zádech. A to budou opět dvakrát už poplacání za video, takže... Ne, prosím. Ne, já jsem debil, já jsem kreten, já vletím do té koule. Dobře, v pohodě, půjdu. Kdy máme peněz? Jo, tohle si nikdy nedávejte, bude to... A víte co, dáme si to. Budeme mít hru obrácenou. Takže uvidíme, bude taková challenge moje, jo? Ne, nemám peníze vůbec. Dobře. Jak můžete vidět, hra je otočená, jo? Takže schválně, jo, to je challenge, jsem zvědavý. A nevím, to platí šipka nahoru nebo dolů? Nahoru, pořád nahoru. OK, jasně. Já vím, jestli nám teďka z toho točí hlava, tak věřte, že mě taky. A bude to zajímavé. To je úplně tohleto, to je reverse polarity úplně. Jak by řekl doktor. Ty krásno, mě je blbě. Jo, tohle je taková zajímavá místnost, kterou byste možná líp pochopili, kdybyste ji viděli opačně. Ale ne. Ale jo, popadalo toho tady celkem solidně. Kolik toho mám? 0? To je 70? Asi jo. Není to 0,7. Je to 70, dobře. Tak ono by to čistě technicky byla 0,7, akorát že ono to je obrácené jako jednotlivé čísla, ne jako... Ale no tak. Vy fakt musíte uvažovat úplně reverzně. Úplně prostě reverse the polarity of the neutron flow. Ne. Ty, hej, majzle. Mám to. Pojď, ty pojď. Tak, dobrý. Já tak to fakt nevím, jako. To je vražedný, zkuste si to. Ale životu mám docela dost, tak přežívám, když tak uvažuju. Teda jako, samozřejmě to zařeknu, samozřejmě, že umřu brzo, protože hrát tohle to jako, no, však umíte si to představit, jo. Perfektní. A tahle ta hra vás nešetří, když to máte obrácené, tak prostě jako vaše volba, vy jste se rozhodli. Jo, ta hra vám to neulehčí nijak. To ne, to zase, to, no, já pár jsem to, a tak, co jsem čekal, že? Asi moc peněz mít nebudu.
Paladin Nearsighted Path. Path znamená, že nemá food pulse a to je dobrá vlastnost. To je dobré, to je žádané. A je krátkozraký tenhle ten plešatý a tenhle ten mage. Já vám ukážu, co dělá... Ne, vlastně to jsem vám už ukázal. Ale uvidíte Nearsighted. Uvidíte krátkozrakost. Opět máme jenom 120 korun, takže je mi to absolutně ničemu. Všechno, co je trošku v pozadí, je takové rozostřené. Existuje i Farsighted. Což je přesně opak, jo? Vidíte jenom to, co se zdá v dáli. No, nevím jenom, ale to, co je blízko, je takovéhle rozostřené. Ale, aspoň, že jsme teda reverse depali do týdenního Thronflow. Což je rozhodně žádané. Aspoň co vám ukázal, jak to funguje. Páni. A když se na tě nezaměřujete, tak ani nevidíte, že on nevidí do dálky. Jako nějak vás to nehandicapuje. Rozhodně netolik jako ta minulá věc, to Ventrigo, nebo Ventigo, jak to bylo. Já tomu budu prostě říkat reverse depolady. Jo, zase jsem se neotočil. Já jim tady sundávám obrazy. Oh, koule. Ty vole, dobrý. Ale furt mám málo peněz. Já bych měl konečně udělat nějaký kvalitnější run. No, on... Toho jsem nečekal. Aha. Ah. Ah, dobrý. Ty vole. Dobrý. Ale dál si neodvažuju. Ale mohl bych si odvážit na tohle. Tak nic. Tak nic. Tohle je ta největší sviňárna, tyjo. No tak tenhle ten je hodně solidní. Šmejt. Když mě jenom takhle odražuje, tak to tolik nevadí. Já nevím, proč jsme... proč se podívám, do toho lesa. Pak ten les je... Jako, teď vám to připadá, že není těžký, ale... To ještě není... Santa! Santa! Čau, Santa! Ten les není takový nepříjemný v tom... Jako, zdá se, že není tak nepříjemný, ale nenarazil jsem na to největší zlo zatím. Jsou tam horší věci, jsou tam takový ti psy, kteří běhají hodně rychle a jsou tam... Je to těžší, nevypadá to... Tak, ale však vidíte, i tady jsou některé místnosti v pohodě, některé jsou méně v pohodě, tak tam to je to samé. A já jsem byl na to na těch víc v pohodě. Tak jako, technicky za to, že... ono to je v pohodě, protože to je jenom druhá úroveň, jo? To zase není zase tak šílené, ale... Kdybychom třeba narazili na věž, já no, vlastně nemám puls. Já jsem na tu zem úplně klidně mohl. Dobře. No, dobře. Ektomorf. Že jsem hrozně hubený a že když do mě trefí, tak já odletím. Ale jinak si myslím, že toho Barbara úplně klidně můžeme zkusit. Dobře, ale dáme si, víte co, pořád ty životy. Ty se prozatím, ty to není ztráta času. To jako rozhodně životy se hodí. A já bych měl udělat pořádně, já tohle bude teď úspěšný run, já to cítím, já to úplně cítím v kostech, úplně to cítím prostě, že to prostě půjde teďka. No už mi tady padla, 3 mince mi tady padly, to je dobré znamení. Teď to bude úspěšné, tohle cítím, že tohle bude run, kterým prostě půjde, tak kterým našetřím spoustu peněz a vylepším se o hodně. Aha, anebo chcípnu hned na začátku, umři na smrt, Farchante. To byl, no, mini, asi jo, to byl takový nějaký miniboss. Tam byl větší, takovéhle duchové tady nejsou úplně běžně. A už říkám 270, to je dobrý. Jsem říkal, že cítím, že to bude úspěšný run. Jo, musíte omluvit, že se ta hra občas kousne. To horko a taky to, že jsem ten počítač už zase nějakou delší dobu nevyčistil, dohromady udělal svoje. Já
si myslím teda, že to je už 100% tím. A dobrý. Já jsem hrozně líný na tyhle ty věci, jako. Všichni si ten si své počítače úplně leští a já nevím. Tím, co já mám pokoj na půdě, je tady spousta prachu a ten počítač je zapařený a je mu vedro a všechno. Ano, tyjo. Lidičky. Tohle je sviňárna té hry. Tohle je nehorázná sviňárna. Vy mu můžete zaplatit, já nevím kolik. Podíváme se kolik, jo. Jakože dej mi 25%, tedy jinými slovy čtvrtinu toho, co máš. A můžeš si vybrat jednu ze tří čestek a ve dvou z nich není nic a ve třetí z nich je trojnásobek toho, co budete mít. Ale jo, já to udělám. Tak kterou říkáte, levou, prostřední, pravou? Napište teď do komentářů kterou a schválně si vás poslechnu. A... Nothing! Kurňa, stupid, jsou stupid, dobře, takže nic, takže jsme se připravili na čtvrtinu peněz absolutně zbytečně, ale tak co, tato hra, a to tady bude častěji a já tuto chybu zopakuju mnohem častěji. Víte, co je nejlepší, když máte strašně množství peněz a teď si říkáte, no ty jo, mám třetinovou šanci na to, že prostě, že to tam bude, že prostě budu mít spoustu peněz, že budu boháč, trojnásobek toho, co budu mít, no ty jo, si představte, že bych neměl 300 jako předtím, ale měl bych třeba 2000 a teďka jo, můžete mu dát kousek, hele. Jako lidičky, děláte si z mě srandu. Ne, teď už ne. Teď už ne. To je úplně děsný, jako tohleto. Tak jo. To bylo perfektní. Co tady máme? Night Helm! Pravděpodobně nějaká co dávat. Asi armor, jestli to chápu správně. Předpokládám, že je to Night, tak to by asi jiného měla dělat. Armor, defenzivy, to něco v tom stylu. Kurňa fix. Ale máme peněz už dost, jako, to se mi povedlo naše tři teďka. A nemám manu. Jasně, střel si. Teď já. Wow! Já měl za to, že to bylo právě tady někde takovouhle. Já jdu furt nahoru, já se trošku bojím, že budu za chvilku ve věži. To je nějaký silnější, nebo já jsem slabší, já nevím. Počkej, já hraju za co vlastně? Já hraju za Barbarina, já mám Farodu z Dohaje, proč to nepoužívám? No, protože nemám manu. Počkat, co je? No jasně, mana. To je takovej zmetek. Životy, ty se hodí. No, tady je Maja. Maja, věž Maja, která se jmenuje Maja. No, do Maja. A tohleto, tady už to není sranda, jako... Ten les... On háží shuriken, no. Ten les byl ještě docela v pohodě, ale tohle... vidíte to, jo? To je prostě už, no, to je sviňák, tohle, to je sviňák! A nic z něho nepadlo, no tady to je... Tohle je na mě moc. Vy můžete najít místnost, ve které je nějaký gramofon, a tam si můžete změnit hudbu, což je zajímavá mechanika. Tady nic není, dobře, tak se vracíme tudy. Jsme ještě nešli a tady zase míříme k lesu. Pokémon!
Já potřebuji Farodus teďka. Ne, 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 ne. Ty mě ne... Já to neřekl, já jsem to neřekl, takže... Když jsem to neřekl, tak to neplatí. Ale jo, zabili jsme to celkem solidně, bych řekl. Dobrá. No byl heroik. Tak samozřejmě, že heroik. Nostalgic. You missed the good old days. Nevím, jestli to předložím správně, ale mám pocit, že je něco jako chybí ti staré dobré časy, nebo tak něco. Nebo stýská se ti po starých dobrých časech. Mage a paladin, který je gay, takže má rád muže. Ale dáme si, ne, gigantismus a že mu chybí staré časy. Ale tenhle ten, že je gay, absolutně nehraje žádnou roli, to znamená, tenhle ten v podstatě nemá žádný ten. A tenhle je gigantický a tenhle ten má disk a ten má nože. Aha, no to se víc hodí. Disk, asi ten disk, nebo nože. Asi ten disk, bych řík, že jo, když se otočíte zády, tak a hodíte ten disk. Počkat, já se kouknu. Co to dává, jo? Tady. Hele. Night Helm, ten dává, jo, mana a dává plus health. Tady máme tenhle ten, jo, to je ten vampirismus a ten nechci, prozatím ne, ten budu chtít později. A tady máme, jo, ty runy a tahle ta runa, ta se rozhodně hodí, ta je dobrá, tu si dám. A tady už nemáme žádné, jasně. Zbytek si samozřejmě utratím, hezky, hezky česky, hezky i slovensky. Moment, já bych mohl aktivovat něco jiného. Upgrade Mage, to se hodí. Magic Damage Up, to se taky hodí. A víte co, já si dám ten Magic Damage Up. A dám si i, tam si tohle. Jo jo jo. Mám 78, to už mě, moment, kolik jsem to dal? 36, no vidíte, to je síla. A já bych měl konečně začít využívat tohleto. Ten Paladin, jako tady je problém o to, že vy si nedokážete během hry uvědomit, za co vlastně hrajete. Jo, takže... Vy bojujete Dčkem. Myslím teda, počkat. Já to mám na tom automaticky přesty, že nevím, ano. Jo, skáčete takhle krásně Skem, bojujete Dčkem a Ačkem, můžete dát ten štít a prostě u každého to dělá něco jiného. Třeba právě u Knighta, teda u Barbara to dělá to Farodus a tak, jo. Takže... Kdybyste náhodou slyšeli hřmění, tak je to proto, že tady je bouřka právě. Vrně, ten damage už je celkem znát, nebo se mi zdá, že je znát. A když budu mít dobrý magic damage a spoustu many, tak se rozhodně dá vyplatí i hrát za kouzelníky, to rozhodně určitě. 100%. Jak můžeme vidět, jsem level už 16. Což není tak slabé jako na začátku, už něco znamenám. Už nejsem, už nemám jenom klasik a nezabijím kraby jako v jiných onlinovkách, protože v porovnání s jinými onlinovkama už jsem ten týpek, co vyrazí dokonce i do nějakého dungeonu na kostlivce první úrovně. Kurník. Já nevím, jestli jsem mu zaplatil nebo ne, ale teďka jsem získal sekirky. A já, mojím úkolem je zničit jich co nejvíc, což je problém. Seknutím to nezabijete, jo? Štítem taky ne. Takže musím hodit tak, abych zničil co nejvíc. A to mi vyhodnotí jako odměnu, jo. Ale... No, ale můžete jich zabít všechny, pokud máte Farodus. Tuším, že to šlo dělat Farodus. A oni se zničí absolutně všechny. A... Dostanete truhlu.
Pojď ty duchu na ferovku, no tak. Duch! Dobrý. Právě mi přišla SMS-ka, možná jste to slyšeli. Páni, dobrý. Jo, tohle to je to, co jsem se naučil, jsem střel tu runu. A to dělá tohleto. Takový, ne gliding, takový prostě, no. Takový, já nevím, jak to nazvat. Takový dash. A tady nic není, výborně. Výborné. Výborně, to se bude hodit. A tady máme opět vstup do věže. No tak to ne. Tady bych dostal tak solidně přes držku. Já mám 990 už, no páni. Tak to je, to není špatné, to rozhodně ne. To je dobrý rán tohleto. Pojď. Tak, dobré. Pozor. Nahoru. Dobře. Čau. Tak. Tu máme tady peníze, no tak já mám rád peníze, já slyším na peníze, a to ani ve skutečnosti. To je prostě, hele zíle, jako nechtěl bys nám tady s tímhletím pomoct, jako ne, já nemám čas, víte, prostě mám spoustu práce, ale já vám dám peníze. Aha, tak jo, tak dobře, tak kolik? Já jsem hrozný v tomhle. Ah, že bych vám ukázal bose, peníz mám dost. Ale nezabiju ho. Jako, i kdybych ho zabil, tak to rozhodně neznamená, že jsem pro čtvrtinu hry, protože to potom je těžší a těžší a potřebujeme mít větší a větší level. Nicméně si koupím ještě tady. No, vlastně, a i když... Kurňa, já bych potřeboval život. Úžasné. Ještě úžasnější. Kdybych vám ukázal bose. Já mám málo životu, jako... Jako ta šance, že bych ho zabil, je malý, minimální, jo. Ale víte co, já vám ho ukážu. Tak tohle to je oko, Kydr. Budeme proti němu bojovat, on se trošku zvětší, ano. A tady umřeme, samozřejmě, protože jako zabít ho, ano, může se stát, ale on si k tomu nevěřil. Jidiš! Ne, to, To bylo dobré. Páni, ty pole. Já jsem chtěl se skočit dolů, nepovedlo se mi. To nicméně tohle byl Kydr. Velké oko, které zabijeme až později. Takže víte, jak vypadá. Jako vážně, Treat Navy. Ektomorf, to znamená hubeňour. Ibs, to znamená, že má... Most Heroes... Jasně, jo, to je ten cilák, ne? Jo, to je myslím ten cilák. A tenhle ten je Alzheimer. Což v praxi znamená, že nemáte mapu. On neví, kudy tam přišel a kde co je, takže to nechci. A já si myslím, že si ho vybereme a že už asi tuto hru bych mohl ukončit, čistě teoreticky. A vy co myslíte, životy anebo útok? Jako, já vím, že teďka se zabývám hlavně těma životama a útokem, ono se samozřejmě budeme později si zabývat ještě jinýma věcma. Rozhodně, když si upgradeuju mage, což nestojí moc, takže já to udělám. Tak dostanu možnost si vylepšit, tady mám ještě minera. A miner je špatný úplně na všechno, ale padá mu více peněz, vidí truhly a tak. Takže pokud jste dobří hráči, tak za minera se budete, vám to bude hodně líbit, protože budete bohatší, když dokončíte run. Ano. 74, 70, 27, Takže doufám, že vás tahle ta část bavila. Samozřejmě pořád jsme na začátku, pořád se rozjíždíme a já... No, tak jako, co no, tak... To je všechno, doufám, že vás, říkám, tohleto video bavilo a doufám, že se budete dívat i příště, samozřejmě, nevím, jestli příští... Možná, že i příští video bude Rogue Legacy, nicméně jsem chtěl natočit ještě toho prince.
a mám nějaké naplánované nějaké volná videa, které bych chtěl natočit, prostě ukázky ze hry, ale já si myslím, že... No však uvidíme, rozhodně chci ten kanál trošku zase zaktivnit. Takže děkuji, že jste se na tohoto video dívali, doufám, že vás bavilo, pokud na mě máte jakýkoliv dotaz, můžete se mě zeptat na ask.mnozílák, nebo kdekoliv jinde, například v komentářích pod videem, můžete mě najít na Steamu, na Originu, na Facebooku, na postavách CZ, kdekoliv jinde, nebo na třeba Glyfu, já už nevím, kde všude jsem chtěl sehnání a taky, co jsem to chtěl, už asi nic, budu opravdu moc rád za každý palec nahoru, za každý komentář, za každý odběr, za každé doporučení, za všechno, cokoliv jste vás bavilo a někdy příště u dalšího videa, u dalšího Rogue Legacy, u dalšího blbnutí a u dalšího čehokoliv. Naschledanou.